Takže zdravím Vojti. Po dlouhý době vás svítám u dalšího videa. Dneska tu máme poprvé unboxing. Pokud si správně pamatujete, předtím jsem dělal první unboxing a to na sluchátka Cost Gems. Ale dneska tu máme nic jiného. To nejsou sluchátka, ani práky, ani mobil, nic jiného. Mám tu dneska... Dneska jsem šel sám pěšky do Zeleného údolí. No, bydlíme tady v Brbechtický. A moje máma si myslí, že Zelené údolí je dost daleko. Jakoby... No, je to docela daleko. Byl jsem tam asi... Byl jsem tam docela dlouho na procházce. Já jsem vyrazil někde v 14:30. No, byl jsem venku 4 hoďky. To bylo docela pěkná procházka, bych řekl. Ale šel jsem do Zelené údolí. Měl jsem 70 korun, to 71 korun, zbyly mi dvě a měl to za 69 korun. No. Tak. No. Já to nebudu... No. No, okej. Okay. Otevřu tam. Dejte mi chvilku. No, já jsem na to zapomněl, že to je takové zabalení, že nemusím to používat nůžky. Jsem to už neviděl docela dlouhou dobu. Vypadá to zajímavě, bych pravdu řekl. OK. Koukejte na tohle. To je tak ská věc, ale nějak to blbne, pečky. Jestli to je tím papírkem, tady vzadu. Já to zkusím sloně. Kurva, ten hajzl nechce jít ven, vypal. Moje komentáře, co? No, za 69 korun, to je docela zajímavá kalkulačka. Takhle vypadá ten obal. A tady jsou ukázány, v jakých barvách je ta kalkulačka se dělá, respektive. Červená, žlutá. Jakoby žluto-zelená, tak hrušková zelená. Hrušková barva. A světa zelená... Ta... Já furt zelená! No, zelená je moje oblíbená barva. Pak světla modrá a tmavě modrá. To je katastrofa. Furt se přežíkám. To furt je i... těch videí. Tak něco si tam zkusíme. Ale... Někdo pevne... Možná tam jsou slabý baterky. Jsou tam možná slabý baterky, nebo to je trošku jak špatný, ale... Počkej, to má magnet? No... Já zkusíme to na letnici. Počkejte. Toho bodu si tam nevšímejte, no to je jedno. Takhle. Je to zajímavý. Akorát kdyby ten magnet nebyl tak slabý, to by to bylo hodně užitečný. Bych to mohl tam dát na letnici. No. Neměl jsem z peněz. Chtěl jsem si koupit takovou tu konzolku, jestli víte jakou. Jaká je obyčej? Tetris. Arkanoid. Taková hra,
kde ovládáte takový prkno a musíte chytit ten míč. A když chytíte, no má odpinkáte ten míč tu, jakože takhle má je odsouváte. A když ta kulička zničí všechny bloky, tak jdete do vyšší úrovně. To asi někdo z vás zná, některá stará generace, respektive ty starší generace tom si možná, no možná to znají, no já nejsem takový expert. Dnešní generace spíš jsou na takový ty trapný hry jako Fortnite, Fortnite, PUBG, co teď, Valorant, ty jsou takový srajdy s prvnutím. Já jsem takový typ člověka, co spíš hraje jenom starší hry jako Need for Speed Undergroundy, nebo třeba Need for Speed Porsche Unleashed, což je jedna z mých nejoblíbenějších dílů Need for Speed. Hlavně podle lidí je to nejrealističtější hra z série Need for Speed. Což musím říct, že docela s tím souhlasím, protože ty kabelety, auta s těma pláděnýma střechama. Nebo bych to řekl, se je dost blbě ovládají, podle mě. Nevím, já nepoznám realitu, já jsem nikdy neřídil auto. Možná keď jsem, ale radši už to můžu držet hubu, no. Pokud vás zaujíla tahle koukačka, tak si klidně kupte. Věřte mi. Tím potěšíte každýho. Ať potěšíte třeba nějakou svoji holku, nebo ať třeba potěšíte někoho, kdo má rád takový bizárnosti. No nic. Zkusíme kalkulačku. Zkusíme tam něco dát. Takže 2x2. Jo, funguje to správně. Protože jednou jsem viděl na YouTube, že nějaká kalkulačka tam počítá špatně ty příklady. Děleno dvěma, 6,2. No. Já jsem se učil zlomky. Abych pravdu řekl, matika, škola není mobilná věc. Víte, já jsem takový typ člověka, co se furt vájí, co furt jen spí. Kurva, mě tak sedí, jak ty prázdniny, jak tady choutíkám. Kež by nebyla škola. Bych hezky jenom spal. No. Možná za chvíli jdu do parku, protože jsem... Počkej, za chvíli stmívat. Kurva. No, co dáme, pane? Ježiš. OK. Počkejte. No jo, sorry. Pokud chcete někoho potěšit nějakým nějakým jako třeba tohleto, tak to klidně zkusit můžete. Jo, co jsem to chtěl říct ještě. Já jsem takový jiný typ člověka, co furt tam spí, ale to už asi víte. To jsem asi říkal. Nesnáším hlavně učení. Jedna věc, co mi nejvíc nejde ve škole, je... Počkej, to je... Jsou ty pády. Jakoby podstatná jména, vím, třeba podstatná jména rodu mužského, ženského, středního, to vím.
To je úplně jednoduchý, to jsem se učil, to jsme častěji probírali. A teďka, ale je to krutější u mě teda. S tou školou. Dokonce i mý kámoši Dominika Michal, ahoj, pokud se na to díváte. Teda čau Michal a Dominiku, pokud se na to díváte, na to video. Ne. Ne. Počkejte. No. Takže, až zase bude začít ten školní rok, tak já budu úplně sám, bez kamarádu. Uvidíme. Já nevím, možná budu sám. Ale, nevíte. Já myslím, že asi bych končil s YouTubem, čeče. Nem proč, že jsem tam furt na YouTube, na svém kanálu dával nějaký cringe sračky, nějakou cringe hudbu. Jo. Mám v plánu založit druhý kanál, Stance Boy. Mám, no. I kanál Hook and Pressing Drum and Mods, kde tam budu uploadovat ty svoje mody na hru Hook and Pressing. Tak se máte na co těšit, tak bye bye.